Dobrý den, přátelé. Je pondělí, minutu po šesté a já vás opět vítám na monitoru. Dnes tu máme opět tak jako minule slovanské jméno. Dnes na začátku plavby monitoru popřejeme k svátku vše nejlepším všem miladám a milátkám, ale i dalším domácím odvozeninám tohoto jména. Jehož základ vychází ze slovanského mlada, což znamená mladá, ale i milá. A to je milé, není-liž pravda. Tak, a už pojďme vytáhnout kotvy a vyrazit na dnešní plavbu. Jako obvykle začneme dnes ve Spojených státech. Ovšem zcela neobvykle článkem z novinek CZ, zvaných též blbinky nebo hovínky. Ty napsali, že Biden řekl: Doba podrobování se Rusku skončila. Americký prezident Joe Biden řekl, že se USA už nebudou podrobovat Rusku. S Čínou jsou připraveny spolupracovat tam, kde to bude v jejich zájmu. Biden je v úřadu od ledna, hovořil o své budoucí zahraniční politice. Uvedl rovněž, že exekutivním příkazem obnoví program přijímání uprchlíků a zvýší jejich roční kvótu na 125 000. Minulá administrativa počítala s přijetím pouze 15 000 lidí. Čínu označil za nejvážnějšího soupeře Spojených států, ale dodal, že pokud to bude v americkém zájmu, budou s ní USA spolupracovat. Postavíme se ekonomickým výpadům, budeme se snažit bránit Číně v útocích na lidská práva a intelektuální vlastnictví. Jsme ale ochotni s Pekingem spolupracovat, když to bude v zájmu USA, řekl Biden. Zmínil se také o svém telefonátu s ruským prezidentem Vladimírem Putinem. Řekl mu, že dny, kdy se USA Rusku podrobovali, skončily. Hovořil s ním o několika dalších tématech, včetně ovlivňování voleb, údajné ruské platbě bojovníkům Talibánu za zabíjení Američanů a také o Ukrajině. Zmínil se rovněž o Jemenu a řekl, že USA chtějí přispět ukončení tamní války a nebudou už podporovat vojenské operace Saudské Arábie v tomto konfliktu. Tato válka podle něj musí skončit. Saudská Arábie je spojencem USA a Biden dodal, že USA ji hodlají i nadále podporovat a pomáhat jí zajistit obranu jejího území a svrchovanosti. Budeme konkurovat z pozice síly, budovat lepší domov, spolupracovat se spojenci a partnery, obnovíme svou účast v mezinárodních institucích a znovu se přihlásíme ke své morální autoritě a důvěryhodnosti, řekl Biden. Svůj projev na ministerstvu zahraničí zahájil Biden slovy: Diplomacie je zpět. Na ministerstvo s ním přišla viceprezidentka Kamala Harrisová a byl přítomen minister zahraničí Anthony Blinken. Velmi vás potřebujeme. Já vám důvěřuji a plně vás podpořím, řekl Biden na adresu zaměstnanců úřadu. To jste fakt řekl, pane prezidente? To byla vaše myšlenka? To nebylo z naslouchátka? Mimochodem, víte vůbec o co go? Ale ta zpráva ze Spojených států je velice zajímavá. USA se přestanou podrobovat Rusku. Mám tomu rozumět tak, že už konečně Putin nebude řídit Spojené státy? A ve Spojených státech zůstaneme. Brandon Smith přinesl tento komentář. Nestačí jednoduše říci: Já se nepodrobím, když jsou důsledky minimální. Člověk musí být ochotný vzdorovat i tehdy, když jsou důsledky hrozné. Když jste ochotní ztratit vše kvůli tomu, v co věříte, když jste ochotní i zemřít kvůli svým hodnotám a principům, tak to znamená, že už nejste divák v rámci dějin, ale herec, který může ovlivnit budoucnost. Cokoliv menšího nestačí k vítězství ve válce, která začíná. Události za poslední čtyři roky a navíc ještě volby v roce 2020 odhalily, že politická řešení jsou k ničemu. Mnoho konzervativců by to mělo vědět nejlépe, ale možná někteří lidé musí nejdříve zažít katastrofu, která jimi otřese a probudí je. Volby, hlasování potenciální třetí strany, to všechno je jen divadlo kabuky. Je to jen maska, která vás udežuje v poslušnosti a pod kontrolou. Hnutí za svobodu se nemůže točit jen kolem jedné politické osobnosti. Nemůžeme vložit své úsilí do rukou jednoho muže nebo jedné politické strany. Boj je na nás, na každém z nás jako jednotlivci. Vždy to bylo na nás. Pokud mají američané ubránit svobodu, musí dojít k jiné formě organizace. Postoj obyčejných lidí ze zdola nahoru, nikoli ze zhora dolů. Samozřejmě vždy budou lidé, kteří budou vyčnívat nad ostatní jako učitele a průkopníci, kteří půjdou příkladem. Celkově však hnutí nebude jednat na základě příkazů ze zhora, ale spíše podle vlastní motivace. Hnutí svobody není řízeno osobnostmi, ale sdílenými principy, které si žijí svým vlastním životem. O Bidena si starosti nedělám. Ve skutečnosti může být jeho přítomnost to nejlepší, co se jednotnosti konzervativců mohlo za posledních více než deset let stát. Jediné, čeho se obávám, jak bylo zmíněno, je to, kdo neustoupí a kdo to vzdá. Biden může být také něco jako budíček pro všechny umírněné demokraty, kteří si mysleli, že hlasováním pro korporační loutku, která ráda očichává vlasy, by mohli ukončit nejednotu a občanské nepokoje v zemi. Domnívám se, že sami brzy zjistí, že Joe bude přitahovat více občanských nepokojů, Možná, že dokonce během své vlády vyvolá větší rabování a výtržnictví ze strany Antify a BLM než Trump, a to na základě prostého faktu, že se tito šílenci budou domnívat, že Biden je podajný a snáze manipulovatelný. Lidé, kteří chtějí všechno vlastnit, nám říkají, že budeme šťastní tehdy, když nebudeme vlastnit nic. Great Reset Deset cílů. Samotný Biden není až tak důležitý, není nic víc než doplněk větších událostí a zástupce mnoha podlejších lidí. Jeho přítomnost signalizuje, že agenda Great Reset dostala zelenou. Tento program má celkem zřejmou řadu cílů. Světové ekonomické fórum otevřeně přiznalo mnohé z těchto cílů, a extrémní politická levice. A média silně naznačila některé z nich. Zahrnují: za prvé, trvalé pandemické lockdowny a ekonomickou kontrolu, dokud se populace nepodrobí lékařské tyranii. Za druhé, lékařské pasy a trasování kontaktů jako součást každodenního života. Za třetí, cenzura a odstranění platform pro všechny názory, které jsou proti agendě. Za čtvrté, Výrazně snížená ekonomická aktivita ve jménu zastavení změny klimatu. Za páté: značný nárůst chudoby a ztráta soukromého majetku. Za šesté: zavedení univerzálního základního příjmu, kdy se vláda stane všemocným poskytovatelem sociálních dávek a chůvou generace závislých a zoufalých lidí. Za sedmé: společnost nebude používat hotovost ale systém digitální měny. Soukromí v obchodování bude zcela vymazáno. Za osmé, vytvoření sdílené ekonomiky, ve které nikdo nebude nic vlastnit a nezávislá výroba bude postavena mimo zákon. Za deváté, odstranění státní hranic a konec suverenity a sebeurčení. A za desáté, Centralizace globální politické moci bude v rukou několika vybraných elitářů. V tomto okamžiku by vás napadlo, že ti nejrozumější lidé budou proti takové dystopické agendě. To by nevyhnutelně vedlo k hromadnému zániku z ekonomického hlediska a také k válce. Pokud nejste psychopat, kterého se zmocňuje zrušení z brutálního útlaku milionů lidí, nebo pokud nejste globalista, který se snaží získat ohromnou moc, tak potom neexistuje nic, co by vám mohlo ohledně resetu prospět. To znamená, že budou stále existovat miliony užitečných idiotů, kteří budou podporovat totalitní politiku a budou si počínat tak, že ji budou prosazovat. Někteří z nich budou přesvědčeni, že slouží většímu dobru a jiní si budou myslet, že mohou získat místo na slunci, když budou dostatečně dlouho olizovat boty tyranů. O co tady jde? Nemusíme se obávat jen globalistů, ale je zde celý kontingent zombáčů, kteří neváhají podvádět a uplácet, jen aby mohli sloužit resetu. Domnívám se, že prvním testem pro konzervativce bude reakce Bidena na pandemii. Agenda Rezet a pandemie jsou úzce propojeny. Nenechte se zmást výzvami demokratů k opětovnému obnovení ekonomiky. Jsou k tomu připojena další vlákna. Když guvernér státu New Yorku Andrew Cuomo prohlásil, že stát se musí znovu otevřít, jinak nic nezůstane, tak rovněž důsledně naznačil, že je třeba zvýšit pro očkovanost. V tomto příběhu jsou dvě velké lži. Pevní je ta, že zavedení očkování selhalo na technické úrovni. Chtějí, abychom věřili, že bylo podáno pouze kolem 60% z pevných dvou milionů dávek, protože stát a nemocnice je nedokázali dostat občanům dostatečně rychle. Pravda je však taková, jak jsme viděli v různých průzkumech veřejného míjení, kdy se dotazovali běžných američanů a zdravotnického personálu, že miliony lidí nemají o vakcínu zájem. Situace v New Yorku musí být pro elity establishmentu šok. Je to jeden z nejvíce levicových států v USA a přesto se zdá, že nemají dost fíglů, jak přimět lidi k očkování. Stejná situace je v celé zemi – a není to kvůli byrokratickému selhání, je to selhání propagandy. Za druhé, prohlášení guvernéra Kóma naznačují, že i když lockdowny ničí ekonomiku, nejdůležitější je proočkovanost. Hlavní myšlenka je tato: Nechte se naočkovat, jinak dojde k pádu ekonomiky. Reakce na pandemii je politika cukru a byče. Lockdowny jsou byč. A opětovné otevření je cukr. Je jasné, že i když bude většina lidí očkována a předloží lékařský pas a trasování kontaktu jako poslušní otroci, neznamená to, že se život vrátí do normálu. Naopak, bude to mnohem horší. Jak jsem napsal v předchozích článcích, například vlny zmrzačení, lékařská tyranie a bezhotovostní společnost, globalisté připustili, že covidová opatření a regulace budou existovat mnoho let, ne-li navždy. Elity na institutu MIT a Královská univerzita v Londýně píšou ze široka o strategii, kterou nazývám wave theory, tedy vlnová teorie, kdy vlády neustále sužují veřejnost vlnami lockdownů, po následuje krátké a částečné rozvolnění a omezená svoboda. Opětovné otevření je trik, způsob, jak uvolnit veřejné napětí jako parní ventil a přinutit lidi, aby si mysleli, že krize je téměř u konce. Poté opět následují drakonická opatření. Nikdy to neskončí. Jediný způsob, jak to zastavit, je zbavit globalisty moci a rozdrtit agendu Reset. Do mainstreamových médií se již dostává nový příběh, který naznačuje, že ani očkování nepovede ke svobodě. Anthony Fauci a jiní tvrdí, že lidé, kteří jsou očkováni, stále musí dodržovat omezující nařízení a nosit roušky. Tato politika zcela ignoruje vědecký fakt, že úmrtnost na COVID je pouze 0,26% kromě domovů s pečovatelskou službou. To ignoruje skutečnost, že stále nebylo prokázáno, že roušky pomáhají zastavit šíření viru. Je ignorována skutečnost, že nemocnice v USA jsou téměř prázdné, během covidu je naplněno pouze 15 kapacity. Také ignorován fakt, že vakcíny jsou sotva otestované experimentální koktejly, před nimiž varoval dokonce i bývalý viceprezident společnosti Pfizer. Který řekl, že mohou způsobit nebezpečné autoimunitní reakce a neplodnost. Kromě toho se objevuje stále více zpráv o covidových mutacích. Jsou údajně více infekční a více smrtelné než původní virus, což je v rozporu s přirozeným vývojem většiny virů. A na jeho africkou mutaci zřejmě nezabíjejí existující vakcíny. Neexistuje žádný konkrétní důkaz, který by podpořil toto tvrzení, ale myslím, že vidíte, kam to všechno směřuje. Že? Odhaduji, že asi za dva měsíce Centrum pro kontrolu a prevenci nemocí a Světová zdravotnická organizace ohlásí novou celosvětovou pandemii smrtelnější mutace covidu. Prohlásí, že současné vakcíny nezabírají a že lockdown musí pokračovat. Stovky milionů lidí na celém světě dobře znají staré schéma COVID-19. Takže elity jen budou zavádět COVID-20, COVID-21, COVID-22 a tak dále a tak dále. Biden vyhlásí lockdown na úrovni 4, podobný tomu, co je zavedeno v Evropě a Austrálii, a právě tehdy budou muset konzervativci udělat tlustou čáru a oznámit, že nepodléháme proti ústavním omezením, že dojde k uvolnění, že se osvobozujeme. To bude náš první velký test. A teď se podívejme do Anglie, respektive Británie. Britům šmírování nevadí. To vyplynulo ze zjištění agentury pro výzkum veřejného mínění Yogo Cambridge Globalism Project, který sleduje vývoj veřejného mínění v 25 zemích. 45% Britů se souhlasně vyjádřilo k rozšíření sledovacích pravomocí vlády proti lidem, kteří nedodržují koronavirové opatření. Lidé byli dotázáni, zda souhlasí, aby vláda dané země mohla využívat mobilní data jednotlivců k ověření, zda dodržují zákaz pohybu venku během lockdownu. Pouhých 42% respondentů se jednoznačně vyslovilo proti zavádění opatření koronavirového režimu hodných Orvela. Australané by moc do rukou vlády předávali ještě ochotněji, když jich špiclování pohybu lidí skrz telefony podpořilo 62%. Proti bylo jen 29%. Britové také v drtivé většině souhlasí se zhora nařízeným zákazem podávání rukou a toto na první pohled nevynutitelné opatření by schvalovalo 76% z nich, proti je jen 13%. Po rozhodnutí premiéra Johnsona zrušit cestování bez karantén dostali úředníci pokyn zřídit karanténní hotely. Toto zařízení mají spolu s GPS a technologií rozpoznávání obličejů zajistit, aby nově příchozí do země dodržovali nařízenou izolaci, píše The Sunday Times. Myšlenkou zesíleného monitoringu se údajně vážně zabývá také polská vláda. Lidé by úředníkům museli z místa svého pobytu posílat takzvané selfie. Systém by následně pomocí lokalizace GPS a rozeznávání obličeje ověřil pravdivost fotky. Pokud by byla vyhodnocena jako podvodná, nebo by člověk nedodal důkaz dodržování karantény do 20 minut od kontaktování příslušným úředníkem, byla by do místa karantény vyslána policie. Zdroj z vyšších pater veřejné sféry novinářům sdělil, že o těchto opatřeních se prozatím uvažuje pouze u nově přibývších do země, nikoli u lidí, kteří už ve Spojeném království jsou. Průzkumy během pandemie opakovaně ukazují ochotu britské veřejnosti rozšiřovat pravomoci vlády. Mnozí z nich se podle svých slov bojí vycházet z domu a představovali by si ještě striktnější opatření. Jiný průzkum Jogov z minulého týdne zjistil, že 640% oslovených je přesvědčeno, že policie by měla postupovat přísněji proti lidem, kteří jsou podezřelí z nedodržování opatření, přestože za tato provinění loni policisté rozdali skoro 45 tisíc pokut. Ministrině vnitra Priti Patl oznámila, že účastníci nepovolených domácích oslav budou pokutováni částkou 800 liber. Tak se na to podívejme. Stát si už nárokuje povolování domácích oslav a světe div se, ovce to vítají. K tomu lze jen říci: Nejen Britům nějak to šmírování nevadí, a dokonce ji vítají. Podívejte se okolo sebe, u nás, v České kotlině, a uvědomte si, že každý, kdo používá internet, mobil a platební karty, může být a taky je šmírován. Americká NSA prostřednictvím svých poskoků to zcela jistě registruje a dlouhodobě zaznamenává a pro pozdější potřeby uchovává. Ten, kdo používá pevnou linku, nemá počítač a platí hotově, je pro ně podezřelý a říkají mu potenciální terorista. Naivní otroci jsou nadšení všemi těmi vynálezy a tím pádem jsou také pod trvalou kontrolou zločineckých elit v úvozovkách elit. A ještě si to vlastní šmírování platí a hýkají radostné, jak je všechno snadné a rychlé. Z pohledu zločineckých elit západu to nemá chybu, z pohledu otroku je to průšvih, o němž mnozí ani netuší. Čípování už není nutné. Výše uvedeným elitám ke kontrole a sledování naivních otroků to úplně stačí. A ještě si za to vlastní šmírování rádi a docela mastně zaplatí. Právě o něm zločineckým elitám, které je chtějí mít pod kontrolou. A taky mají. Vezměme si například ty tzv. výhody systému placení kartou. Právě před několika málo dny byl při FBI ustanoven zvláštní tým vyšetřovatelů, aby za pomoci údajů získaných z bank. Vyhodnotili, kdo všechno patří mezi Trumpovi příznivce, a tím hned vědí, kdože se účastnil té velké rebélie v kapitolu. Všechny dostupné videozáznamy už mají zpracované, a tak přikročili k vyhodnocování finančních transakcí kartami od lidí, kteří nebydlí ve Washingtonu a přitom se tam pohybovali mezi 5. až 7. lednem. Teď prý po nich chtějí, aby vysvětlili, co tam dělali, pokud se nějakým způsobem nevyviní, dostanou nějaký flaster a černý puntík, ale možná i vyhazov z práce, protože rozvratníky té pravé americké demokracie nelze ve společnosti trpět. Ovšem, kde budou moci pracovat, je ve hvězdách, protože láskou protchnutý Biden začíná svým konáním vehementně rušit pracovní místa. Tak nějak mi to evokuje Československou socialistickou republiku po 70. roce. Takhle nějak začínala normalizace. Ta teď začíná v USA a mnozí bezmostci se nadšeně plácají do stehen, že se pomalu, ale jistě začíná rozlézat v prostoru, kam sahá vliv toho prohnilého a rozpadajícího se amerického systému. V Británii ještě zůstaneme. Ze slovenského zembek je následující. Líder britské strany Reform United Kingdom Nigel Farage prohlásil, že vláda Borise Johnsona musí pevně uchopit nejen legální přistěhovalectví, ale také jeho příliv přes Lamaňský průliv. Ve Spojeném království zakotvilo v loni na malých člunech téměř 10 tisíc nelegálních migrantů, zejména pak z Francie. Nedávná zpráva Europolu odhalila, že celkový počet pokusů o nezákonnou cestu lodí, úspěšných i těch, kterým bylo zavráněno, byl za minulý rok 15 tisíc. Přírůstek je tak obrovský, že stejně tak, jako bylo obnoveno ubytování utečenců v hotelích, jsou znovu využívána prázdná armádní kasárna, aby udrželi příliv většinou mladých mužů nelegálně přicházejících z rozvojového světa. Faráž sdílel na sociálních sítích záběry ilegálních přistěhovalců ubytovaných v penálty Army Center nedaleko velské vesnice Tenby. Ti protestovali, že ubytování není v souladu s jejich požadavky, i když ho dostávají zadarmo a platí to britští daňoví poplatníci. Podobný protest migrantů se uskutečnil v anglickém Falkenstone, při němž drželi hladovku. Pokud jde o nelegální utečence do Británie. V současnosti tu živíme 60 tisíc lidí, uvedl faráž s tím, že jen za prvé dva týdny roku 2021 připlulo přes Lamaňský průliv 250 dalších. Výbor ministerstva vnitra tvrdí, že 81% lidí přichází z bezpečných zemí a teda nemají nárok na azyl. Impotentní vláda neschopná odolávat tlaku médií, Neziskovek a globalistů však nikoho nevyhostí a radši je bude živit z peněz poctivě pracujících. Líder Brexitu kritizuje vládní reakci na koronavirus, že Briti jsou uvězněni v domácnostech, zatímco vnější hranice pro migranty zůstávají otevřené. Nejjednodušší způsob: jak přijít do Británie, je pronajmout si nebo ukradnout nafukovací člun nebo zaplatit zločineckému gangu a přejít nebo přeplout přes kanál, který je stále otevřený. Převezměte už kontrolu nad hranicemi. Miliony hlasovali v červnu 2016 proto, abychom získali zpět hraniční kontrolu, řekl Faráš. A ještě jednou Nigel Farage. Ten prohlásil, jak uvedly svobodné noviny, že Velká Británie nastavila standard pro státy získávající nezávislost na Evropské unii a předpověděl, že při současných rozdílech na kontinentu mezi východem a západem a severem a jehem blok za deset let ani nebude existovat. Velká Británie nakonec opustila instituce EU s dohodou 31. prosince 2020, čtyři a půl roku poté, co veřejnost hlasovala pro odchod z bloku poměrem 52 ku 48 V rozhovoru s Janem Lejnem z LBC Nigel Farage odmítl názor, že Spojené království je stejně rozdělené, jako bylo 23. června 2016, a poukázal na to, že skutečný podíl zastánců setrvání, kteří plně podporovali evropský projekt, kteří chtěli tu vlajku, chtěli tu hymnu, chtěli, aby nám lidé jako předseda Evropské komise Jean-Claude Juncker říkal, co můžeme a nemůžeme dělat, je pouze nepatrný. A že mnozí, kteří hlasovali pro setrvání v bloku, tak učinili ze strachu ze změny. Postupné hlasování od referenda Evropského parlamentu a celostátních voleb totiž ukázalo, že čím dál větší podíl voličů podporuje strany, které se zavázaly k úplnému Brexitu, čímž porazili kandidáty prosazující druhé referendum. Pravdou je, že velmi velký počet lidí, kteří hlasovali pro setrvání, nyní vidí, že je pro nás vlastně více než možné podepsat obchodní dohody se zbytkem světa, více než možné s trochou vůle dospět ve většině oblastí k rozumné dohodě se samotnou EU, řekl Faráš. Zastánce Brexitu, který už 27 let bojuje na politické scéně za britskou emancipaci od bloku, řekl, že počet těch, kteří mohou členství stále podporovat, se bude dále stenčovat, jakmile si uvědomí sílu nezávislosti. Podstata toho, jak se stát nezávislým, spočívá v tom, že se demokracie stává živoucí, demokracie se stává skutečnou. Až budeme ve volbách hlasovat o zákonech, které se nás skutečně dotýkají, skutečně to budeme mít na starosti. Prostě nevidím, že by to bylo obráceně řekl. Dodal, války o Brexit skončily. Hořkost, rozdělení, agónie čtyř a půl let, kdy velká část našeho establishmentu dělala, co mohla, aby zvrátila demokratickou vůli lidu, to už je pryč. I kdyby proběhla aktivní kampaň za znovu připojení, nebude existovat žádná Evropská unie, ke které bychom se znovu připojili za deset let předpověděl Nigel Farage. Jen se podívejte, co se děje v Bruselu. Máte Poláky a Maďary, kteří vetují rozpočet. Máte eurozónu, která žene jich do stále hlubší chudoby. Řekl a předpověděl, že v určitém okamžiku bude Itálie muset tuto eurozónu opustit. Myslím, že za deset let už ani nebude žádná Evropská unie. Myslím, že jsme nastavili standard. A půjdeme do Německa. Mám před sebou něco z pravého prostoru, co ani nepotřebuje komentář. Ovšem za zamyšlení stojí, kdy se to naplno přelije i k nám, i když mám obavy, že po vzoru Německa to takhle u nás funguje také. Ten článek se zabývá tím, jak Němci falšují statistiky kriminality cizinců. Nyní nemám ani tak na mysli zastíjání některých trestných činů. To, že se obzvlášť ty lehčí prohřešky snaží zametat pod koberec, je jasné. Jenže násilné trestné činy jen tak neskryjete. Ty jsou příliš vidět a nakonec padnou i do statistik, které jasně ukazují, že násilná kriminalita v Německu velmi rychle roste. Ovšem, když se dělá statistika, v níž se přesněji určí původci kriminality, tak tamto již manipulacemi, které vedou k falešným výsledkům, velmi silně zavání. Uvedu hned několik konkrétních příkladů. Asi tím nejřiklavějším jsou arabské a turecké klany, čítající často stovky lidí. Ty klany v kriminalitě v oblastech jejich působnosti dominují. V momentě, kdy ovšem členové těchto muslimských klanů je jedno zda arabských nebo tureckých zapadnou do statistik, Drtivá většina z nich tam figuruje co by Němci, jak ostatně uvádí i spolkový kriminální úřad, který zdůrazňuje, že klanová kriminalita je doménou Němců. Přitom v těchto klanech nenajdete jediného původního Němce, ale ani jakéhokoliv nemuslima. Většina má totiž dvě až tři občanství, tedy jak občanství země původu, tak německé. V posledních letech navíc docházelo k obrovskému nárůstu udělování občanství i těm invazistům, kteří do Německa dorazili po roce 2015. I oni tedy páchají kriminalitu, spadnou do kolonky Němec. I když má už spousta cizinců německé občanství, přesto jsou ve statistikách zločinnosti velmi dobře vidět. Tedy ti, kterým zatím Němci nestihli dát občanství, nebo ti, kteří jsou v Německu na černo. Členové tureckých klanů se hlásí k šedým vlkům, pro systém jsou však Němci. Hlavní nádraží v Hamburgu je nejvýznamnějším německým nádražím. Každý den tam jezdí 800 místních a dálkových vlaků a 12 vlaků s -Bahn. Každý den se tam sejde na 550 tisíc lidí, pouze na Gare du Nord v Paříži jezdí v rámci Evropy více lidí než na hlavním nádraží v tomto hanzovním městě. Ne všichni lidé v halách a na kolejích mají samozřejmě dobré úmysly. Jen od července do prosince 2020 bylo na hlavním nádraží v Hamburgu zaznamenáno 300 případů násilné trestné činnosti a 572 krádeží a podobných činů. Severoněmecké metropolitní nádraží tak co do násilné kriminality stojí před hlavními nádražími ve Frankfurtu nad Mohanem. Tam bylo registrováno 238 přestupků a Norimberku, kde zaregistrovali 189 přestupků. Nejvíce krádeží na nádražích bylo hlášeno ve Frankfurtu 744 a v této oblasti je hanzovní město Hamburg na druhém místě před Kolínem nad Rýnem tam je jich zaznamenáno 504. Hlavní nádraží v Kolíně nad Rýnem, Essenu a Düsseldorfu v severním poríní ve Sfálsku jsou na prvním místě seznamu drogových deliktů. Tyto údaje zveřejnilo Spolkové ministerstvo vnitra. Podle ministerstva utrpělo 198 federálních policistů během výslechu zranění při násilných střetech na pozemcích železničních stanic po celé zemi a 35 policistů bylo po napadení delší dobu v práce neschopných. Zdůrazňuji, že jde jen o napadení na nádražích či policejních stanicích v areálech nádraží. Za posledních pět let se počet trestných činů na nádraží v Hamburgu zvýšil přibližně o třetinu. Počet zločinů, tedy útoků na lidi, zde před pěti lety činil 444, což je o 362 více než v roce 2011. Hamburger Abendblatt nyní otiskl zprávu tiskové agentury DPA o zločinech na nádraží v roce 2020. Poměrně vysoký podíl pachatelů nemá německou státní příslušnost v dotazovaných trestných činech, v oblasti násilných trestných činů je to více než 40 V případě drogových trestných činů je to asi třetina. U majetkových trestných činů dokonce více než polovina. Právě média v tomto ohledu nezmiňují, že dnes má velká část kriminálních údajných Němců dvě nebo dokonce tři občanství. Tito zločinci se oficiálně počítají jako Němci, ale nejsou německého původu. Už vůbec se pak nezmíní, že se jedná v drtivé většině případů o muslimy. Ať už se podíváme na kriminalitu na nádražích nebo v lokalitách, které jsou pod nadvládou muslimských klanů či jakoukoliv jinou násilnou, drogovou či majetkovou kriminalitu, je jasné, že v kolonce Němci jsou z velké většiny zahrnuti novoněmci. Takže až nějaký mainstream přinese informace o tom, jak výrazně roste kriminalita v Německu, přičemž její páchání mají na svědomí převážně Němci, pak si buďte jisti, že půjde o Němce s křestními jmény jako Mohamed, Ahmed, Ali, Omar, Simir nebo Hasan. To už vám ovšem mainstream do nezdělí. Ještě chvíli zůstaňme zahraničí. Ovšem v tomto případě mám potíž určit, ve které zemi máme zakotvit. Je to Švédsko nebo jiná země Evropy? Je to Kanada či někde jinde v Americe? Tohle si ho vážení posluchači budete muset vyřešit sami. Na parlamentních listech se objevilo, že chyba v práci s technikou již podruhé odhalila, že Greta Thunbergová je na svých sledovaných sociálních sítí instruována jinými lidmi, Tentokrát už to není její otec, ale rovnou nezisková organizace z Kanady, která mladé hvězdě posílala instrukce k prezentaci, včetně hashtagů, které má použít. Greta Thunbergová, adolescentní tvůrkyně fenoménu klimatického záškoláctví, kterou aktivismus v oblasti životního prostředí přivedl až k nominaci na Nobelovu cenu za mír, čelí od počátku své slávy spekulacím, že je spíše loutkou v rukou jiných. Zmiňuje se zejména její otec, marketingově zdatný hudební producent a rovněž několik neziskových organizací. Vazby kolem švédského lobbysty Ingmara Renshoga, který stál na začátku její popularity, vedou až ke gurovi klimatického aktivismu Alu Gorovi. Nyní se opět ukázalo, že copatá švédská celebrita je při nejmenším vedena vlivnými neziskovými organizacemi. Odhalila to její vlastní nešikovnost při práci s technikou. Když totiž zveřejnila svůj tweet s podporou protestujícím farmářům v Indii, omylem současně zveřejnila materiál z kanadské neziskové organizace, který obsahoval hotové návrhy příspěvků, které mají být zveřejněny. Po nějaké době kompromitující materiály smazala, v nové verzi už byl pouze návod pro aktivisty, jak téma vnucovat vlastním politikům a upoutat k němu zájem světa. Mezitím si ale vymazaných informací na gretině účtě všimlo několik novinářů, kteří tyto informace následně zveřejnili. V češtině se o tom zmínilo Echo24.cz. Koordinovaná akce zahrnovala kromě tlaku vybraných celebrit. Nešikovností Gréty byla takto propálena například zpěvačka Rihana. Tež výzvy k demonstracím u indických ambasád po celém světě a dalším aktivitám. Zmíněná zpěvačka se 2. února vyjádřila dle instrukcí, když se s příslušným hashtagem ptala svých fanoušků, proč se o protestech indických zemědělců nemluví. Současně s tím vyřídil na Twitteru také vyjádření, že se modlí za vojenským pučem zmítaný Meinmar. Stopy měly vést k neziskové organizaci Poetic Justice Foundation, sídlící v Kanadě. Organizace, která si klade za cíl vytvářet události, které provokují, spochybnují a narušují systémové nerovnosti a předsudky, následně přiznala, že koordinuje podporu pro indické farmáře. Odmítá však, že by koordinovala Gretu Thunbergovou a další celebrity. A rozhodně prý nikomu z celebry za jeho tweetování nic neplatí. Indická vláda již celou věc označila za mezinárodní spiknutí a chce jeho vyšetřování. Zemědělci v Indii protestují proti nové legislativě už od srpna. Již dříve se ukázalo, že zprávy na Grétině Facebooku nevydává ona sama, ale její otec nebo indický klimatický aktivista Adars Pradharp, pracující pro mezivládní panel OSN pro změnu klimatu. Aktivistka i poté trvala na tom, že své zprávy píše jen ona. Nyní v reakci na kauzu Greta uvedla, že indické farmáře skutečně podporuje, a žádná míra nenávisti nebo porušování lidských práv na tom nic nezmění. No prosím, Greta, to už tady dlouho nebylo. Ale aby si někdo nemyslel, že bych se chtěl vracet k něčemu, co je za zenitem slávy, za něčím, co je pro normálního smrtelníka vyčpilé. Ale nedá mi to. Mírně řečeno, jak může někdo nemocnou holku, navíc nevychovanou, vošklivou a drzou, nazývat celebritou? Leč neziskovky se spoléhají na vyprané mozky. Neziskovky si hold našly retardovanou mluvčí, ale ještě to není ono. Ta příští bude digitální, bez ručiček, bez nožiček, aby vzbuzovala větší soucit. Jedno je ale jisté, ta blbka je nenahraditelná. Je to symbol neziskovek, které jsou na tom s IQ podobně. A na závěr tohoto zahraničního bloku se podívejme do Polska. Je až neuvěřitelné, co si ti derebáci, kteří si chtějí podrobit celý svět, dovolují. Poláci se z pokusy o přepsání výsledku druhé světové války ze strany Německa nikdy moc nemazali. No tak se to musí zkusit jinak. Kdože to razil heslo rozděl a panuj? U nás se to daří, tak teď hurá na Polsko. Na webu prvních zpráv si můžete přečíst. News Balt, polský aktivista, upozorňuje, že fašismus v Polsku se šíří hlavně v neoficiálních skupinách prostřednictvím glorifikace nacistů na sociálních sítích. A řada článků tohoto druhu se v Polsku nestřetává s žádným hmatatelným odmítnutím. Slogan Slesko je Německo se v Polsku stal samozřejmostí. Polsky mluvící protipolské kruhy, které se hlásí k přesvědčení nacionálně socialistickému, jednají stále odvážněji a neskrývají své názory. To lze vysledovat v publikacích a v obrovském počtu komentářů, které byly provedeny při promyšlené studii, která odhalila jejich protipolský a protiruský charakter. Slogany, cituji: Ať žije hrdinská německá armáda, nejsou neobvyklé. Tito lidé žijí v Polsku, kráčí vedle nás a cítí k nám žhavou nenávist. To znamená, že ti, kteří v té době většinou byli nacisty, přestali jimi být a realizovali se jako lidé, až když rudá armáda porazila všechny ty ďábelské německo-fašistické potomky. A co přitahuje největší pozornost? Ne, ne, tyto pro německé pokusy, ale drtivé množství tzv. lajků a přeložení tohoto materiálu, což dokazuje, že tito lidé začínají představovat sílu, která se v určitém okamžiku stane pro naši zemi skutečnou hrozbou a přímou hrozbou naší bezpečnosti, píše Radke. Analýza většiny fiktivních účtů nám dává jasnou představu o tom, jak v naší zemi, tedy v Polsku, působí latentní síla usilující o úplnou destabilizaci. Co agentura pro vnitřní bezpečnost dělá a proč je tento druh činnosti povolen? Ve Slesku, na forech, kde se slogan Slesko je Německo stalo běžnou záležitostí, doutnají vášně. A to ani nemluvím o zabavení tzv. vlastníků nemovitostí jejich pseudomajetku na vrácených územích, což vypadá jako výsměch. Pokračuje Piotr Radke. Podle něj v Německu systematicky pracují organizace, které spochybňují příslušnost vrácených území k Polsku a orgány Spolkové republiky Německo k tomu mlčí. Asi bychom se v poslední čtvrthodině měli věnovat také něčemu z domova. Tak se podívejme do našeho mainstreamu. Škody na dětech kvůli zavřeným školám budou nedozírné. Schodli se v nedělní partii na CNN Prima News ministrně práce a sociálních věcí Jana Maláčová z ČSSD a poslanec ODS Jan Skopeček. Žáci by se podle nich měli dolavit vrátit co nejdříve. Podle Maláčové by se tak mělo stát nejpozději 1. března. Čím dříve je otevřeme, tím lépe. Nejpozději k prvnímu covidovému výročí ale musíme si uvědomit, že nejsme v situaci, kdy můžeme rozvolňovat, prohlásila v partii Maláčová. Výročí koronaviru v Česku, tak jak o ně Maláčová mluvila, připadá na 1. března, kdy se v zemi objevili první tři případy. A na jiném místě řekla, musíme přestat zakazovat a vyhrožovat lidem. Cestou, jak z koronavirové krize se dostat, je podle ní pozitivní motivace a hledání podpory u lidí. Varovala před rychlým rozvolňováním. I přesto by se podle ní měly otevřít alespoň školy, a to nejpozději k 1. březnu. Musíme přestat zakazovat a trestat a vyhrožovat, a musíme lidi motivovat, než začne fungovat očkování, řekla Maláčová v nedělní partii. Vyjádření ministra zdravotnictví Jana Blatného za Ano. Ze čtvrtka o tom, že lidé přestali opatření dodržovat a režim se bude muset zpřísnit, je podle ní nešťastné. Myslím, že výrok pana ministra byl nešťastný. Recept musí být jednoduchý a je právě v té motivaci. Hlavní problém, proč se to nedodržuje, je existenční strach, dodala Maláčová. Ministrině si například nedovede představit zákaz cestování mezi kraji, což je jednou z variant epidemiologů. Maláčová současně odmítla spekulovat o možném odvolání ministra Blatného z vlády. Sama ale před velkým rozvolněním varovala. I přesto by byla pro navrácení dětí do školních lavic. A k tomu se ještě navíc zaskvěla nedělními výroky, kterými zaujala i zahraniční média – Francouzská tisková agentura AFP a britský Telegraf nebo zpravodajský server Times of Malta své čtenáře informovali o tom, že nemoc COVID-19 podle Maláčové napáchala horší škody než druhá světová válka. Málo kdy se stává, že by člověk s výroky z úst zástupce strany modrých strach souhlasil. V posledním televizním duelu partie na TV Prima ale vyzval spoludebater z kopeček z ODS, ministrní za ČSSD Maláčovou, aby se za svůj výrok omluvila a v tomto případě nelze jinak, než s ním souhlasit. Že si ta ženská ráda pouští pusu na špací je všeobecně známo, ale tady naprosto skandálně a bez jakékoliv známky znalosti ne až tak vzdálené historie prohlásila – že současná koronavirová krize je horší než druhá světová válka. Těžko říct, zdaje to i tím, že Maláčová studovala v postnacistickém Německu, ale v každém případě předvedla, už po několikáté, že na ten post ministrině práce a sociálních věcí jednoduše a prostě nemá. To její pochybné vzdělání, moudrost a tolik potřebnou, zejména pak na jejím postu sociální empatii nenahradí. A nic není platné to její neustálé ohánění se rozdavačstvím přímo famózním a zejména pak tam, kde je zásluhovost téměř nulová. Až by se dalo s troškou nadsázky říct, že je šéfkou úřadu lenosti a asociálních věcí. Ale ať si říká kdo chce, co chce, tak je to stejně chytrá holka. S tou školou objevila Ameriku zkrátka socánka. A tou blbostí nám potvrdila, že je socánka. Jen by mě zajímalo, v jakém souznění je tahle Janinka s šéfem Jeníkem. Ale třeba vyhandluje jeho souhlas s otevřením něco málo škol a utlumením kritiky svých výroků za svou podporu nákupu vodních děl. Ale myslím, že s těmi vodními děly by souhlasila i bez těch škol. Přece není blbá. Přece jí musí být jasné, že bez nich už v politice socani brzy skončí. Teď nahlédneme do parlamentních listů, které uveřejnili, dáli se to tak říci, výcud rozhovoru z pořadu podtaženo sečteno Ksavera Veselého, který vedl rozhovor s Petrem Holcem. Jedním z témat bylo zrušení části volebního zákona, které jsou dle ústavního soudu a jeho předsedy Pavla Rycheckého protiústavní. Holec to stále nazývá volebním pučem a připomenul, že ústavní soud tento smeč na vládu zahral zrovna uprostřed pandemie koronaviru. To ukazuje, že si myslí, že jsou úplně nadevším, tvrdil a poznamenal, že Pavlu Rycheckému nedělá problém se stoupit do nížin politiky, aby očernil premiéra, tak řekne, že by někdo jako Babiš neměl být premiérem a někdo jako Tomio Okamura by neměl být ve sněmovně. A tomu klidně nabídnou prostor v české televizi, aby udělal takovýhle rozhovor. Já když jsem to viděl, tak jsem si říkal, že to snad ani není možné, dodal Holec Ovšem s tím, že to nebyla chyba moderátorky Vytovské. Rychecký se pak nemá co divit, že když toto rozhodnutí vypustil, tak si lidé myslí, že je to puč namíření proti ano. Xaver si povšiml, že si Rychecký se Světlanou Vitovskou v rozhovoru celkem notovali. Oni se mají rádi, snad, řekl. Holec uznal, že rozhovor byl přátelský a nekonfliktní. Na to, že znám, jak ona vede rozhovory s jinými politiky, tak si říkám, že asi mají k sobě názorově blízko, soudil Holec a Ksaver položil otázku, zda se jednalo o kritickou žurnalistiku a doporučil, aby rozbor prověřil ústav nezávislé žurnalistiky. Holec mu přihrál, že už na tom určitě dělají. Větu po větě zkoumají dokonce i mimiku obou účastníků rozhovoru. A Xaver si lípl, že mají hodně času, protože na zahrádkách se nedělá, čímž narážel na svůj výlet do zahrádkářské kolonie, kde je ústav zapsán. A proti ústavním soudcům měl ještě jednu výtku, že rozhodnutí vypustili zrovna v den, kdy se dražil jeho zlatý citron. Mezi možné scénáře zařadil holec i možnost, že nebudou volby, čímž by se ústavní soud nepochybně zapsal do historie. To se může stát, protože politické strany se můžou špajcnout, tvrdil komentátor, že do voleb se kvůli neschodám nemusí podařit volební zákon schválit. A ironicky poznamenal, že situaci může na podzim zachránit Rychecký, když bude všechno beznadějné, tak vystoupí. Xaver doplnil, že překvapivě mlčí Miloš Zeman a spekuloval, zda v budoucnu nenadejde jeho chvíle. A o tom ostatním zase příště. A teď už jen krátce z domova. Tady čtu, že šest nelegálních migrantů přivezl minulý týden kamion do jedné svěrem v Kroměříži. Všichni z místa utekli, ale za nedlouho je policie pochytala. Nyní je čeká vyhoštění. Policie vyjela do firmy minulé pondělí, kdy přišlo oznámení, že z návěsu kamionu, který přivezl zboží, vyskakují zřejmě cizinci a utíkají pryč. Kromě hlídek vyjel na místo také psovod. Migranty si převzala cizinecká policie, která zajistila překladatele do jazyka pašto, který je příbuzný perštině a hovoří se jim v Afghánistánu. S jeho pomocí se podařilo zjistit, že jde o pákistánce a pět afgánců. Skončili v zařízení pro cizince ve vyšních lhotách. Šestice podle zjištění policie má zažádáno o mezinárodní ochranu v jiných zemích. No, to je docela zajímavá zpráva. Nemají doklady, ale mezinárodní ochranu jim někde udělili. Ostatně, jak to ta naše bdělá a ostražitá, chránící a pomáhající organizace zjistila, když nemají doklady? To mi teda mozek nebere. Jak se tedy dle neexistujících dokladů jmenují? A kdo jim tu mezinárodní ochranu udělil? Jak můžou dokazovat, že mají zažádáno o mezinárodní ochranu, když nemají doklady? No ale je docela možné, že to těm policajtům řekl ten překladatel z perštiny, kterému nikdo nerozumí a tak si může kecat, co napadne. A je povinností nejspíš podle nějakých EU předpisů tomu bezbezně důvěřovat. No, nechtěli jsme kvóty, tak nám je sem dovezou takto. Má to ale výhody. Vzdělanost této zemi roste. Zase jsme získali pro Českou republiku, za ty, co pendlují do Německa, šest nových inženýrů. A co tu máme dál? Třeba tohle. Moc se mi líbilo, když jsem si přečetl, že sociální sítě se baví tím, že Schillerová neumí angličtinu a Maláčová zase dějepis. A kromě toho si dělají srandu i z ostatních. Nic proti tomu. Taky si z nich dělám šovky. Ale co mě na tom baví nejvíc, je to, že tohle se objevilo na novinkách. Na novinkách, které sami nejsou schopny uveřejnit jeden článek bez gramatických chyb a jsou věhlasné tím, že jejich stavby věd jsou hodny žáků třetích tří základní školy. O tom se říká, kde chybí erudice, tam nastupuje vysoké sebevědomí. A jdeme dál. Začal padat sníh a jako obvykle je to nejhorší v průsmiku D1 a ve vysokohorských oblastech v Praze. Sníh tam komplikuje dopravu a jak situace vypadá, přiblížil účet Pražské integrované dopravy a doporučil, aby cestující, pokud už někam musí cestovat, tak aby používali metro. Tramvaje i autobusy mají spoždění. U tramvají jsou navíc problémem výhybky zapadané sněhem. Pirátům s hřibem v čele se podařilo Prahu konečně odříznout o zbytku republiky, ale zejména pak od Ruska a Číny, takže se do ní jejich agenti nedostanou, i když to v ní vypadá jako na severu Dálného východu. Zaplať Bůh, že pochody Prague Pride se pořádají v létě, protože v těch závějích by někomu mohl umrznout holý zadek. Doufám, že se hřib Čižinský a ta jejich kamarila pochlapí a alespoň uklidí cyklostezky, když už nejezdí pořádně MHD, aby Pražané mohli po městě jezdit na kole, dopravním to prostředku budoucnosti. Je také pravděpodobné, že díky této mimořádné situaci otevřou po Praze kiosky, ze kterých budou obyvatelům Prahy distribuovat něco trávy, aby lidé ten svět viděli tak nějak radostněji. No, a už jsme zase na konci. Takže monitor zakotví a do čtvrtka zase doplní palivo. Do té doby. Se s vámi od mikrofonu studia Kalich a jeho monitoru loučí Ivan Votava, jak jinak, než torzem písničky určené, ale to snadno poznáte komu. Takže přátelé, nashledanou.